No, panu vás Pantaru, vítám vás všude a dneska, teďka je to trošku tak intenzivní, protože tady dinové zabijí Rexe. Já teda doufám, že nebudu zabít i ty mláďata potom. I ty mláďata prostě nechají bejt, ale já bych chtěl. Aby sejmuli toho Rexe. A tady jsou ty mláďata teďka, že jo? 55 a já se můžu přivlastnit. Jakoby jsem docela daleko od domova. Jo, já jsem kurva daleko. Ale to nevadí, já to můžu nechat. A hele, děláme to takhle. Ukaž, ty nikam nechoď. Pojď. Máme Rexe level 55, výborně. A máme druhýho Rexe level 55, bomba. Ochu, tak tam máme hnedka takhle dva Rexe. No tak to je raketa, ne? Jako se jsou to bídný levely, ale na vajíčka budou dobrý. Já, oni rostou extrémně rychle. Já zase nestihnu imprint. No, každopádně, přidal jsem si sem dva módy. Přidal jsem si sem Kryopody a Mavinga. Nakonec jsem si tam přidal jenom Kryopody, protože bez Mavinga jsem zjistil, že to úplně v klidu zvládnu. Ten Iguanodon je dost rychlej a ta mapa není zas tak velká. Já vím, že tady v té hře Kryopody nejsou. Já vím, že tady v té hře Kryopody nejsou, ale bez nich to bude fakt náročný. Já to možná stopnu, půjdu do menu a zkusím si nastavení imprintu a takhle udělat podle toho starého arku. No, nastavil jsem si to, ale koukám, že rychlost je furt stejná, jako jsou. Nebo když je imprint, nevadí. Kropaně, já to nejspíš nechám pro teď, akorát by to chtěl nějaký jídlo. Ale vůbec nejsem jistý, jestli s těmi dvěma Rexama tady pokylím všechny ty stegy. To pade. OK, 55. No, tady ta 150 dítě nemá. Ukáž, ty to máš taky dvě míma, tři dokonce. To je prostě jedna stopadina a pak samý 55. O, ale tady to je samý stegosaur mláďatem, ty vodo, tady to je úplně nějaký stegosaurí území. To je hustý. Nějak, opět jsem na mapě Svartalheim, jo? Kdo se ptal? Jsem zapomněl říci. Počkej, když já vlastně můžu to vytěžit toho Rexe. Kde je ten druhý? Jo, oni jsou takhle hezký u sebe. Nice. Já můžu vytěžit jejich mámu. Co? Ach. No, no. Už to měla plnej krk. Říká se plnej krk. Pokrk, co to melu, kurva. Já jsem jítl stega, no do prdele. Buďte pasivní hlavně. Já doufám, že nepůjdu po nich. A nenasledujte mě furt. Ne, nech toho Rexe, on ti nic neudělal. Dobrý, nejdu po nich. Já jsem na Iguanodona, jdu a jdu. Taky se mi tam teda musí nasrat, ne. Kokos. Dobrý, už jste chill všichni, padá to, že jo. Jinak, tady na té mapě, jak vidíte, jsou takovýhle hrady, nebo vesničky menší, nebo nějaký takovýhle věci. Což je hustý, škoda, že to není nějak využitý, mi přijde, nebo aspoň, když jsem tady prolítával, tak tu nic nebylo. No, to nebude ani teď, ty vole. No, hlavně tady vidím úplný hovno. A, dobrý, je to lepší. No, a není tu nic, no, což je škoda. Kdyby to bylo aspoň nějaký loot, víte co, nebo, já nevím, vole, jak cí, vole, obyvatele. To by bylo cool, jak si vím. Co tam děje? Nejsou ono agresiv, že ne? Jo, počkejte, tady dole vlastně. Jinak ještě jsem chtěl ochočit toho Galimema, ale prostě jsem šel nějaký šprejclího, ale vůbec se to nepovedlo. Dopadně, oni jsou už dospělí, výborně. Jo, hele, já jsem spokojený. A je to samec a samice, takže jo, jsou to sice hodně low levely, ale jako na takovou obranu basic si myslím, že stačit určitě budou. Kapaně, já mám trošku tady rozdělím jídlo. A to by dám něco. A já nevím, jestli odvíct domů, anebo čistě teoreticky bych si mohl chtět věci na Kryopody, že tady není to, že jo, já potřebuju soustruh. Páč, tady nejsou tak dinové tady v tom arku. A na Kryopody potřeba ty no. Jo, aha, já hlavně můžu vyrobit až v levelu 51. OK. Tak jo, tak zatím zůstaňte tady. Já se pro vás vrátím. I'll be back. Tak jo, takže waypoint. Rexové, výborně. Tak a teďka vím, že jsou tady. Našel jsem tu Iguanodona, tady to je teda samec a tady to jsem našel Iguanodona, byl jsem teda dalekohle, tam na té hoře jsem byl někde. Získal jsem tam trošku ingotu, nebo metalu, nějaký zlato, pure gold ore, to je tady na té mapě, netuším vůbec k čemu to je, takže to snad nějak zjistím. A našel jsem tady Iguanodona, který teda level 145 a je to teda taky samec, což ale vůbec nevadí, protože je to krásný level. Aspoň na něho nebude zase tak krátký, že? Takže touch a fiber, dobře, takže se ho uspíme. Jo, 60, hej. To byl ten igu nebo ten pachy, WTF? Co bylo za zvuk? Aha! Tak toho si prý neochočíme. Tobě mrdá, hochu, já jsem se asi posral. To co je za level, že ho vypírají tak rychle. 50 alo, a ten druhý je 55. Ty vole, no to mi ho vyndej, vole. Kámo, se nachází v té vodě. Hello! Piraně. Já, panové, ochočil jsem si tady
jednoho dyna. Za kamerou úplně jsem zapomněl zapnout nahrávání. Jednoho fakt jakože dyna, který bych řekl, že je dost spojovaný s mým kanálem, i když o něm vyšlo jenom jedno video, ale mít merch, tak na něm prostě je. Mít panství, tak ho tam chce jako mazlíčka. Kdyby byl o trošku silnější, tak ho je moje na bose. A dáme pánové, tím je Močops. A pojmenoval jsem ho Ničitel. Akorát, že tady to trošku ta hra kurví, takže to je Nítel, ale tady je Ničitel. Nítel, Ničitel, no dobrý, nechám toho. The man is an idiot, ladies and gentlemen. No, chci si vyrobit kryopody, zjistil jsem, už jsem mluv 52, zjistil jsem, že není potřeba elektronika, ale jo, jinak ty dropy jsou prostě šílený, kámo. Nechápu, těšíme se v pátek na stream, až budeme spolu prohledávat dropy. Když jsme u toho, tak dneska, 10.11. od 17.00 stream, tady z toho serveru, tady z té mapy, tady z té hry, prostě bude, když dorazíte, čus. Iganon malem umřel, nabil na mě Karno 145, myslel jsem si, že ho dám, bylo mi 8 hápek a neporazil jsem ho. Mám tady ten polymer, tak toho chci využít rovnou, dokud ho tu mám. Sorry, jsem dement a tady na tu část s kryopodama jsem si zapomněl zavřít okno, takže slyšíte auta. Kryopody. Ingot, teď jsem byl blej totálně. Počkej, ono se nějak dá udělat, můžu si... Jo, hele, ono se dá nějak tady track, to jsem viděl u Monixe, že to používal, když mi zrát streamoval na Discordu. Takže Monixi, já ti to moc krát děkuji. Ingoty a krystal. Krystalu jsem tu... jsem našel tady hodně v dropu, no, možná vím spíš půlku. Teďka to chce nějaký drop a vyrobím si kryopody a rovnou si aspoň budu moct zaběhnout pak pro ty rexe. Dostal jsem další level, výborně. Jinak se nemám moč, byl před timingem 150, já vůbec nechápu, co to je tady za levely. Já tady nacházím levely fakt jakože třeba 130 až 150 hrozně často. A to, když jsem točil první díl, tak tady skoro nic. Hele, tady hezky, drop, zlatý, výborně. Jak dlouho tady budeš ještě s náma, brácho? No, chvilku ty vole, tak. OK, to tam rychle najebu. Počkej, já můžu vyrobit u sebe? Jaha, tak jsem dement, teď mi to tak došlo, že jo, že to? Jasně, on je to totiž mod, tady to, že kryopody ve hře nejsou. Tak to je bomba, takže já můžu vyrobit takhle u sebe, fajně. Tak jo, tak vyrobím si 4 kryopody. No tak nádhera, kolik už jeden kryopod třeba XP, když si tady nám třeba dá HP, kolik už jeden kryopod XP. Mrda. Ale jo, výborně, 4 kryopody, pohodička. Jinak už jsem si vyrobil tady kovový ty krumpáče. Zjistil jsem, že tady z těch orajček toho zlata, jako je tamhle ten celý šutr, tak jsou i taky malinký orajčka, jak jsem ukazoval, tak z nich padají jednak ingoty a jednak zlato, že jo, to jsem říkal. Ale z toho zlata v normální peci se prostě vypeče ingot, metal, ale píše to u toho něco, že gold ingot. A já vůbec nevím, ale kde bych to měl jako vypíct. Takže já si fakt musím o té mapě ještě něco pozjistit, protože myslím si, že ona to nebude zase tak obyčejná mapa. Dámy a pánové, našel jsem koně level 15 a řekl jsem si, hele, doma mám mrkev, takže si pro ní zaběhnu a zkusím se ho ochočit. Nakonec to stalo jenom jednu mrkev, takže jsem se ochočil koně, nebo ekuse prostě, který byl po timingu level 22. Druhý den jsem našel ekuse, který měl u sebe i mládě, level 145. No, takže jsem si řekl, že toho koně sejmu, jenže tam naběhl raptor a chtěl sejmout to mládě, takže jsem se nejdřív zbavil raptora, potom toho dospělého ekuse a klimnul jsem si mládě, takže najednou mám ekuse prostě level přes 200, to už je pohodička. Takže dámy a pánové, tady to video bylo, myslím si, že dost takový hektický, řekl bych, že hodně od témata k tématu jsem skákal. Karpáně hrával jsem to prostě v průběhu dnů, nicméně chtěl bych vám teďka tady ukázat, co tady ještě změnilo. Ochočil jsem si druhýho močopse, který, jo, tady je. Je to teda samička, takže můžete pro ní mít nějaký fakt jakože drsný jméno, fakt jakože nějaký najetý jméno. Pro ní pak tady už je pro ekvuse. Nějaký jméno pro ženu, tady to máme jméno, tady pro dalšího ekvuse, pro muže, jo, máme pár, let's go, tak to je bomba, takže pro něj taky nějaký jméno, jo, a nějaký drsný jména, ne nějaký obyčejný, jako třeba, nevím, Eliška, nebo tak prostě fakt jakože nějaký, třeba Koníčitel, nebo Alfons, jo, prostě něco drsného. Pak tady pro toho Parasaura, to vlastně mi dala Mia jména, takže já ještě pojmenuju teda Parasaura i Gononona, no ještě jsem se na to vzpomněl. Takže i přesto, že jsem říkal, že chce nějaký nejetý jména, tak i přesto teďka od May použiju tady ty jména, které sice nejsou tak najetý, jakože nejsou taky drsný prostě, ale to vůbec nevadí. Takže tady ten parasaur bude Kevin, což si myslím, že když se to řekne drsně, tak to bude drsný Kevin. Jo, to je dobrý, to se mi líbí. A pro Iguanodona to bude, ne, já se v nastavení furt nevyznám. Pro Iguanodona to bude jméno, jméno, který se k němu perfektně hodí a tím je Rychlík, ne, tady Rychlík. Takže mi jo, já ti moc krát děkuji za jména. Už tu mám teda nějaký věci na baseku, kterou budeme stavit nejspíš na dalším streamu. Většina z těch věcí je z dropu, jo. Něco jsem povyráběl, ale jak víte, tak ty dropy jsou hrozně najetý. Jo, já tady mám prostě toho extrémně moc.
A co jsem si ty dropy nějak neopravil, jo? Mám prostě defaultně, jak je Ark má nastavený, jo? A prostě WTF. A vím, že ho teďka nedávno bez ruku ochočoval ve videu Dino Sucha, ale z módu Ark Additions, ale taky jsem si ho sem přidal. Protože mě tady ty rybníky, jezera, spíš jezera, přijdou hrozně takový prázdný. Tak jsem chtěl nějakýho dina, který má nějaký normální taming, že to není, že ho musíte třeba střílet do nohou, že jo, brachiosaura nebo něco takového. Ale zatím se mi tu tady ještě nějaký žádný jakože nespavnul. Zatím jsou tady prostě furt jenom želvy a piraně. Nebo nějaký jiný ryby. A pak jsou tu v Redwoodu nějaký jezera, kde je hrozně moc bobrů. U jednoho jezera tam bylo 20 bobrů, takže bobra se taky určitě ochočíme. Každopádně, ještě jsem zjistil, že tady ten mod má ještě tady to netuším na co je, Cryopod Terminal, ale na to potřeba z elementu, takže to si nejspíš nevyrobíme. Ale Cryopod Gun, kterou je potřeba pouze jenom jeden teč. A funguje to tak stejně jako ve Dinostorage V2 ta zbraň, že máte u sebe Cryopod a vezmete si tu zbraň a máte u sebe nějaký prázdný Cryopod. Tak takhle se hodina schováte. Nemá to žádnou animaci, jo, víte, teďka to nejde. Nemá to žádnou animaci, ale to nevadí. Účelu to poslouží. A nevím proč, ale předtím jsem tu kryosickness neměl. Teďka dole v rohu, jak vidíte. Předtím tam nebyla, teďka tady je, nechápu proč. Konopádě to nevadí, ať si dřímne týpek, který ho teďka nepotřebuju. Konopádě to bude teda pro ten díl všechno, takže doufám, že se vám ten díl líbil. Pokud ho budu strašně moc rád za odber, za like, za díl, komentář. Teď mi to ještě připomnělo, ještě jména party 2 Rexe, akorát teďka nevím, co to je za pohlaví. Takže se pojmenuje na streamu, takže poraž vyrazíte, ještě jednou 17.00 dneska, jo, takže poraž přijdete. Kropaňo, u dalšího videa se vidíme a zatím čus!